Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Včera jsem byl pochválený v jednom komentáři za spontánní video, tak točím mi tohle úplně nečekaně. Protože když na tom natočili Pita TV, tak tyhle, to já musím taky, jo? O tom, jak, co mají učitelky ve školkách říkat dětem, když jsou veganky. Tak jdem na to. Já jsem si řekl, že bych vám ho mohl přečíst, říct o tom, co si k tomu myslím, a nějak to natáhnu na 10 minut, ok? Máme trochu zácpu, tak to nebude tak učet. Hele, teď jsem si jenom poslouchal video od Pity, on má ty kecací, takže se to v autě dá v pohodě. Kde on reagoval na takovou záležitost na Instagramu, kterou já jsem chytil ani nevím kvůli čemu. Jo? Asi to bylo na nějaký veganským někde fóru, někde, jo. Prostě psala tam typka, tady máte ten Instagram, když tak se podívejte na to Pitovo video, on to tam celý čte, aby to natáhne 10 minut. Já to třeba na 10 minut taky natáhnu, ale tím, že řeknu větší kontext asi a tak. Takže napsala na Instagram takovou storku o tom, jak má problémy ve školce kvůli tomu, že je veganka a že prostě kvůli ní děti nějak přestávají s masem. Kdo mě nezná, protože si dám do titulku Pita TV samozřejmě, tak já taky jakoby o sobě říkám, že vegan nebo něco jsem, i když ne úplně, ale je to prostě jednodušší. A i s těma dětma našima se jakoby mluvím o tom, o něcom, že je vegan, nevegan, protože to je prostě strašně jednoduchý na pochopení, jo. Vysvětlovat, že jakoby se nechceš hlásit do nějaký škatulky a že třeba jíš med, což vegani nejedějí, a neřešíš prostě úplně věci testované na zvířatech třeba, nebo si koupíš kožený boty, jo, to už pak vegan prostě fakt to nejseš, no, ale to je jedno. No ale prostě týká se to zajímavý věci, prostě jak to říkat těm dětem, že jo. A já jsem vždycky chtěl natočit video o tom, o našich veganských dětech, ale pořádně jsem to nikdy nenatočil, protože to je takový divný téma a chtěl bych to natočit pořádně, takže to teď natočím úplně jinak, jo. A v kontextu tohohle. Ta storka z toho Instagramu, pokud jste si to nepauzili a nepřečetli, je o tom, že ona byla pozvaná k ředitelovi, zmatená víla, má Instagram, Míša se jmenuje, že byla pozvaná k řediteli na nějaký pohovor, myslela si, že to bude něco jiného, ale on na ní vybalil to, že prostě nějaký dítě odešlo od nich, sice neudala ta matka důvod, ale že prej to dítě prostě, že si ta matka stěžovala, že to holčička jich, že nechtěla jíst maso. Jo, a asi to od týhle učitelce věděli. A že kvůli tomu přišli o 50 tisíc a tohle a že se ten její pohled neslučuje s pohledem té školky a tak. No. Takže ona, že se tam jakoby rozbrečela, že prostě si nemyslí, že by jí měl vyvazovat kvůli tomu, že prostě má nějaký přesvědčení a že neřekla nic špatného. Ale ona, když se jí asi zeptali, co tam takhle z toho vypívá z toho Instagramu, tak ona řekla, že nejí maso, protože má ráda zvířata. Jo. A že prostě si stejně nemyslí, že by to bylo fér vyhodit a že nebude prostě jako mlčet a tohle. Teď nevím, jak to končí úplně, jestli jakoby, že tam od nich odejde, to jsem si mohl toho být jenom dočíst. Ale že prostě jakoby nehodlá mlčet a má tam i fotku, nebudu mlčet, to jste viděli. A to je prostě zajímavý. A i ten Pita to ohodnotí tak. Za prvý, že ty děti obecně mají problém s masem, jo, já taky jako malej jsem nejedl tlustý maso a tohle. Jo, a malý holčičky asi taky takový. Takže to je jedna věc. Ale druhá věc je, že on prostě tvrdí, a já s tím budu souhlasit, že prostě malým dětem, když řeknete, že nejíte maso, protože máte rádi zvířátka, tak oni si to vyloží tak, že prostě aha, tak já když jím maso, tak nemám rád zvířátka. A samozřejmě děti mají rádi zvířátka, že? A ono to tý holce nepřijde divný a myslí si, že to je pro děti adekvátní odpověď v tom jejich věku, že to pochopí. Jo, a já si v tu chvíli říkám, ty vole, protože ten Pita má pravdu. Jakoby, jak ona je jakoby kompetentní k tomu teda vychovávat děti, protože to je přesně pravda. Když to řekne takhle těm dětem, tak to ty děti pochopí prostě špatně, jo. Podle mě se snaží teďka hrát, jakoby se stavit do nějaký role oběti. Ale prostě, když to takhle těm dětem řekne, tak je chce konvertovat, že? To prostě je aktivistická věta, to je prostě takovýhle manipulativní emotivní argument, který je validní, jo, protože tohle z mého pohledu to vegani dost používají takový to, že prostě, když o sobě tvrdí, že máš rád zvířata, tak bys neměl jíst potom, že? Takže spíš bys měl řešit, že máš rád domácí mazlíčky nebo něco takového. Je to takový jakoby narrativ, který když pak dojde na tvrdou debatu, tak se to nedá použít, protože to je prostě fakt takový emotivní a je to prostě kulturně postavený a je to divný, jo, protože zase proti tomu argument, že prostě některý zvířata jsou jako domácí mazlíci, mají se rádi, některý se jedí, no a pak je problém s králíkama třeba, no, nebo jsem sama v Číně. No. Jo, ale ona, když to takhle řekne, tak to děti to prostě zákonitě ovlivní. No. Takže toliko k tomhle případu, jo. Ale když to stáhnu třeba na naše děti, protože to je strašně zajímavý, jo. Já to s těma našima dětma to je tak, že prostě jsou taky jako veganský, nejedějí prostě maso,
tyhle věci, protože to nejíme ani my, jo. To by jako jedli, nebudeme jim speciálně vařit maso, protože za prvý víme, že s tím budou zdraví. Za druhý nám to potvrdili všechny doktorky dětský, co mají teďka aktuální, že jako v pohodě, že jsou zdraví, tohle ani nechtí. Když jsem nabízel odběr krve, tak vůbec nebyl zájem. Navíc toho prcka staršího tam se projevala, že je nálepek, jako má s tím problémy. Vlastně to je dědičná věc, trochu je. Takže má tu stravu ještě jako omezenější, takže jim je vlastně vegansky bezlepkově, což se dá úplně v pohodě. No, stačí prostě nejíst pšenici, že jo, a tak, a ty lepkovité věci. Což pak těch obloviny je dalších spoustu, jo. Takže prostě tohle všechno, jakoby mám, to jsme si jistý, jo, doplňujeme B12, různý vitamíny a další stopové prvky, prostě zřás a tohle. Když se na tu stravu zaměříte, tak prostě je to v pohodě a potvrzují to prostě i vegani, kteří jsou vegani od narození, jak je generace veganů. Zdravotnická svá organizace ta potvrdila, že vegetariánství, že je prospěšný pro všechny roky, vegani jsou v tomhle ještě odvážnější. A je to prostě naše nějaká odpovědnost a jakoby myslíme na to a proto jsme to vždycky řešili, jo. Nebyli jsme tak extrémní, že bychom třeba dávali těm dětem jakoby rostlinný mlíko, když už se nekojí tolik a ještě potřebujete jim dávat mlíko, protože třeba přestanete kojit dřív. Tak je možnost, na to má makrobiotika svoje recepty, udělat prostě úplně čistě rostlinný mlíko, který bude odpovídat, který dodá všechny ty potřebné živiny. No, že tam jsou nějaký luštěniny, jako azuky třeba, nějaký jakoby dobrý luštěniny, co tolik nenadnímají. Pak tam jsou nějaký semínka, řasa, tohle, obilovina a tak. Jo, a jsou prostě, to jsem viděl někde v Sama doma, nebo kde to bylo, tak, že prostě jsou děti, kteří na tom vloženě byli odchovaný, že takhle prostě byli tohleto mlíko. No ale abych to ještě dořekl, to jsou zatím 6 minut jenom, tak já právě s tím starším prckem, kterýmu už jsou 3-4 roky, tak já jakoby se s ním o tom jak bavíme, jo, a já mu to vůbec netlačím, jo. A on prostě se zákonitě dozví, že se to maso jí, protože v seriálech jedí maso, jo, v různých pohádkách. Teď má nějakou aplikaci českou na mobilu, kde prostě nějaký výuka je tam, že má doplňovat, co jedí, který zvířátka, že jo. Takže on jakoby ví, že myš jí kočka a pták, že loví prostě někde nějaký rejsky na poli. To prostě mu řeknu, že jo, nebo že hadit, že tak jedí tohle, že to jsou šelmy, tomu prostě řeknu, to tak to je a on ví, co to je maso. A i jsme se takhle bavili, když jsme byli někde, jsme šli tam po kempu u nás a teď tam bylo cítit nějaký grilování a on, co to voní, co to voní, a říkám, no to určitě je to nějaký jídlo, co tady grilují, nějaký maso. A on, já chci maso. A říkám, no jo, ale ty chceš maso, jo, ale to asi já ti ho nedám, jako to máš spolu, nebo něco, jak jim mu řeknu. No. A že jako já maso nejím. A on, že by ho si ho dal, a říkám, no tak to ti bude muset dát někdo jiný, já ti to maso nedám, že? No a to je přesně tenhle ten přístup, jo. Za prvý to je tak, že ono se vždycky říká, ty nutíš těm dětem to, že prostě jsou vegani, že je nutíš takhle, což je prostě dementní argument, protože těm malým dětem vnucujete celý jejich životní styl, jo, od toho, jak se mají chovat, jak se mají, já nevím co, no, jak se chovat mezi sebou, jaký mají povinnosti, co mají jíst a nemají jíst, jak, kdy mají chodit spát a prostě jaký má mít režim, to všechno, ty děti musíte nalinkovat, ty děti jsou úplně nesamostatní, že? Takže prostě jedí to, co jíte vy, jo. Ale když někde ochutná něco, tak prostě mu to nebudu vyčítat. Když pak bude starší a bude chtít jíst maso, tyhle věci, tak to klidně jí, jo. Já mu dávám jen teďka vodítko, aby jakoby to třeba dokázal rozlišit. To víc, ať řeší radši ten lepek teda, jo, protože tomu dělá problémy. Tak to spíš by měl řešit tohleto, no. Takže mu zatím říkám, že maso nejme, protože prostě... Já jsem mu někdy říkal, že to jakoby blužuje zvířátku, jo. Nebo jsme říkali, že do zoologicky nepůjdem, protože tam jsou v těch klecích, že jsou smutný. Což je taky trochu manipulativní, protože jakoby, ale je to tak, jakoby, jak můžete vědět, že jsou zvířata smutný, jo? To je nějaká zase antropomorfizace našeho lidského přemýšlení do hlav těch zvířat a my jim do hlav nevidíme, jo? Ale ty zvířata v těch zajetích fakt trpí, jo? A zvlášť divoký zvířata někde berou se k cirkusu, už jsem na tom měl videa, jo? Že prostě jsou zavřený někde v plecích, ty vole, tak jako asi lev není jeho přirozený prostředí, by někde v pleci nebo cirkusový sloni a tak, ty jsou prostě, to je peklo pro ně, jo? Takže prostě nechci, aby se koukal na tyhle smutný zvířátka. Jo, ať si tam jde někdy, pak až bude starší třeba, jo, nebo tak. Teď už bych teoreticky by tam šel, ale já tam s ním nepůjdu, já tam nechci. Jo. Kdyby tam šel s někým jiným, tak už bych ho teoreticky dokázal i pustit. Jo. Takže ať se proto rozhodne sám. Ale třeba se stalo, že ochutnal i maso někde na nějaký oslavě a pak mi to přišel říct a on říkal, no tak už to nejes, tak to polož. Jo.
protože jak to těm dětem říkat, no ona je ještě metoda, že fakt ty děti můžete jako fakt indoktrinovat. Viděl jsem videa s malejma dětma, pětiletejma, skoro v tom našem věku i mladšíma, který umějí mluvit a mají prostě normální veganský agitační hlášky, jo. Protože jsou prostě nabrýfovaný, nebo nějak je to do nich víc tlačený, jo, což se mně asi úplně nelíbí, no. Jo, stejně taky můžete ukázat nějaký ošklivý videa, nebo třeba to žijete někde na vesnici na statku, tak uvidějí, jak se zabíjí zvířata, prostě slepice nebo tak, tak to můžou vidět a můžou se tím být znuseni třeba, no, ale tak tohle bych tím dětem jako nutně nevystavil, ať je to potkáš a potká je to, až to bude ten správný okamžik, až se to prostě stane, jo, já to nebudu přivolávat, doma se na tyhle videa jako nekoukáme, já se na to nepotřebuji koukat, já už jsem to viděl dost, nepotřebuji se furt takhle indoktrinovat o tom, jak jsou ty velkochovy špatný. Takže on jako nemá moc šanci to vidět, jako no. Naopak viděl třeba, no nevím, jestli viděl video, to asi ne, někde ze safari, že by lev jedl něco, nějaký jiný zvíře. No, víš, že zvířata jedí maso, že některý, to jsem mu říkal, tyhle zvířata jedí maso, my maso nejíme a někdo ho ví zase, no. A my ho nejíme. Jo, to je prostě jakoby takový fakt, jak to je. A ještě jsem měl říct jednu věc. Tyve, budu se střílet. Myslel jsem, že to bude bez střihu, tak střih krátký, když jsem si vzpomněl. Ještě věc s tímhle prckem je taková, že on je docela jakoby ještě takový drsný jako na zvířátka třeba na hmyz, jo? Že dupe po mravencích a po broukách. Což těm dětem asi to občas dělává a on je prostě takovýhle víc, nevím jestli jak agresivní a tak, je prostě takový víc bojový, jo? Má, nevím, ten mladší kluk vypadá jako Míru Mlovnic, jo? On měl celkově to jeho dětství je prvorozený, tak bylo takový víc o prosazování, viděl to i u nás, jakoby u svých rodičů, tak to nějak se dělo. A on i viděl, jak zabijíme třeba komáry doma, že jo. A to je taky takový, jako že jste vegani a teďka co, tak máte zabít hmyz, jo, to je taky vlastně jsou zvířata, že jo. Takže je to tak, že prostě komáry, jsem říkal, ty prostě zabijíme, protože ty jsou otravný, ty ti prostě pijou krev, štíplou tě, takže nazdar komáři. Ale když je třeba moucha, tak se ji snažím vyhodit ven, jo, že tu chytnují a nerozmáčkují v ruce, ale když bych jí plásnul, že se mi to nechce řešit, tak prostě jí moucha umře. To samý pavouky, třeba necháváme žít, i třeba u nás doma máme pavouka nějakýho někde na stropě, tak já řeknu, no tak je tam pavouk, tak ho tam prostě necháme, jo. Ale když ten pavouk pak vleze někde třeba do vany, nebo tak je prostě v takovém už území, kde nemá co dělat, tak ho třeba spláchnu do té vany, jo. Že už mám takovou hranici, že když už se vplete moc do toho našeho prostoru, tak už jsem takový jako nemilosrdný, já řeším prostě takhle ten věc, jo. Ale říkám, pavouci, ty jsou hodný, ty chytají právě komáry a tak, takže ty jakoby nechceme bejt, jo. Jo, ale jinak prostě mu to spíš musím říkat, že se mi to nelíbí, když tohle dělá, ať to aspoň nedělá přede mnou, říkám. Taky mu to zase jako neříkám, nesmíš to dělat a netrestám mu za to, že jo. Ale prostě dávám mu najevo, že to jako není fajn. No. Jenže on jako, on, ty děti malí prostě k těm zvířatům moc tu empatii jakoby necítějí, jakoby kde by jí vzali. Protože ten brouk jakoby nekvičí bolestí, nebo tak. To až u těch vyšších zvířat pak poznáš, že vlastně nějak trpěje. A to zatím neměl příležitost to zažít, jo. Asi by mu to nepřišlo úplně fér, jako vidět nějaký, nemáme třeba domácí zvířata, ale jakoby zná psy, že jo, že jsou vlastně pice a tohle. Tak se to spojí někdy později, ale teď to má takhle, no, tak uvidíme, jak to s ním bude, jo. Když bude u nás s náma doma, tak prostě tyhle věci jíst nebude. Pak je otázka, co samozřejmě ve školce, kam ještě teda nechodí, tak to máme taky promyšlený, a to by děti vegani, to je prostě problematika, jo. Obecně, ale jakoby to přesvědčení takový naše je a dá se s tím jakoby manipulovat, nejsme první, kdo to takhle dělají. A jakoby prostě tak to je a sedne si to, jo. To se dá řešit všechno. A spíš než ve školkách učitelky, tak spíš pak ty děti konvertují, což je taky pak problém, jo, ale to se zase ten rodič tomu postaví a měli by ty vegani být prostě mít respekt těm lidem, co to prostě nejedějí, protože sami taky většina veganů jedla dřív maso a pak na to přišli. A jestli pak se považují za něco lepšího, tak to je trošku blbý, no. Že to jako těm lidem tlače. Já to taky jakoby kolem sebe říkám, ale spíš když se mě lidi na to ptají, jo, nebo se chytnu nějaký situace a spíš si to dělám z toho srandu a ty lidi si ze mě, když si pak ze mě oni dělají srandu, jo, třeba v práci nebo tak, tak prostě na to nějak jako reaguju a nejsem nějaký jakoby in your face, že bych to prostě propagoval hodně, ale nemlčím o tom taky, no. Nebudu mlčet, jako tak na tom Instagramu. Hele, tak už jsem tak nějak řekl všechno, co jsem si myslel, že řeknu. Víš to, takhle se to dělá, takhle natáhneš na 10 minut. Hele, a teda závěr, jo. Zase vrátím k té ženské v té školce. Podle mě fakt jakoby nějak i podprahově prostě chtěla ty děti nějak trošku ovlivňovat. Proto to řekla takhle. Říct, že nemím maso, protože mám ráda zvířata, je prostě manipulativní argument. To sorry, jako. Zvlášť pro malé děti.
je dospělým, když to řekneš, tak je tlačíš přesně do této pozice. A obecně se lidi cítí jakoby offended, že na ně útočíš, když řekneš, že nejíš maso. A pro děti to platí obzvlášť. Druhá věc je i to, co zase říkal Píta, že ty děti malí to maso kolikrát nechtějí, jo? A taky by to ty rodiči měli respektovat. Tlačit těm dětem to maso, když ho nechtějí jíst a schovávat ho rozmixovaný někde do jídla, to je taky jakoby fail. To, že se dětem nutí maso, je to samé, jako když se říká, že vegani nutí svý děti nejíst maso, že to je prostě brainwashing, tak stejně tak ty lidi, co maso jedí, tak zase to těm dětem taky nutí a mixuje se to do jídla, aby to dokázali rozkousat a tak. Takže tak. A prostě ta výchova těch dětí, těch veganů, se dá dělat mnohem přirozenějc, bez jakéhokoliv aktivismu, nenutit je do ničeho, prostě jak to přijde samo, jo. Ty rodiče by to neměli, když jsou sami hodně aktivní, tak asi ty děti budou taky, ale nemělo by to být prostě nějakým způsobem na sílu, snahou, jako mít z toho nějakou ideologii, prostě přirozeně k tomu přistupovat. Tak to máme my a funguje to pěkně a jsem smířený s tím, že klidně děti ať maso pak někdy jedí. Když si přijdou na to, že to potřebují, jako si myslím, že nebudou nakonec, protože není důvod, jo, to jíst, no. Takže tak. Tak jo, můžete mi napsat, co si o tom myslíte do komentáře, samozřejmě. Pokud jste tady u mě nový, přes clickbaitový titulek a dokoukali se to až sem, tak se mrkněte to čím jinýho, mám i nějaký videa o youtuberech a na Pítovi už jsem taky točil párkrát a o dalších, tak se mrkněte, jestli se vám to zamlouvá, dejte odběr a like mi dejte, jestli se vám to líbilo a to by bylo vše, takže se mějte, uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy, třeba zase takhle rychle anebo zase za týden až a kdo ví o čem. A takže čus. Neměl jsem natočený outro, ale využiju tohle, protože já mám tady přes Bluetooth napojený repráky, když si pouštím něco právě z mobilu, nějaký rozhovory. A nevím, jestli to i funguje na nahrávání takhle videí, takže to je o tom je tohle outro. Takže já si jenom poslechnu, jak to zní a vy jste byli okradený o 20 sekund času. Takže tak. Dár.